V loňském roce v dubnu došlo v Karlových Varech k navýšení ceny za odtahy vozidel. Z 1100 korun na 1500 korun půl odtah, pak z 375 korun na 550 korun bez DPH. Letos přišla další změna, s cenou to ale nemá co dočinění. Se zdražily vstupy, tím pádem došlo k navýšení cen. Dopravní podnik vlastně obstarává veškerou odtahovou službu pro město Karlovy Vary, ať je to z blokového čištění nebo nucené odtahy a tak dále. Dopravní podnik dostával 300 tisíc dotací, ale ještě z těch odtahů odváděl určitý procento městu zpátky. Což teď vlastně po novelizaci zákona skončilo a dopravní podnik bude obstarat veškerou odtahovou službu tak, že město už s tím nemá vůbec nic společného. Město se brání, že by si pomocí odtahů vylepšovalo rozpočet. To je lichý a nikdy to tak nebylo, že většinou jsou to vozidla, která buď překáží v provozu na pozemních komunikacích nebo stojí na zákazech, na invalidech a tak dále. Ty auta po dopravních nehodách, ale není to tak, že bychom schválně chtěli na lidech vydělávat peníze, protože budeme odtahovat auta. Dříve jste nechal odtáhnout vrak buď na žádost městské policie nebo i státní policie. Vrak jste odtáhnul do svého areálu, kde jste ho musel hlídat. Město za to platilo 100 korun denně parkovné, který převádělo dopravnímu podniku, který to měl v nájmu ty místa. Teď dochází k tomu, že dopravní podnik bude veškeré odtahy vyřizovat sám, to znamená odtáhne vrak. Zjistí si buď majitele, pokud ho nezjistí, tak po určitý době podle zákona může vozidlo zlikvidovat a nebude ho mít v evidenci a nemusí se o něj starat. Města sama nemohou dle legislativy auta identifikovat pomocí VIN a najít posledního majitele. Převedením agendy na dopravní podnik se naplní litera zákona a umožní tak vraky likvidovat.